A poslední věc souvisí podle mě právě s těmi proměnami na trhu práce a s tím, že na vysoké školy nepřichází zralí lidé z hlediska profesního rozhodnutí. Ta studijní neúspěšnost z části svědčí o tom, že my část těch studentů nutíme i v těch 19 příliš brzo k volbám, které oni nemůžou racionálně provést, protože netuší, co je čeká v životě. V České republice jsme v řadě případů opustili vlastně tradiční model, kterému anglosasové říkají liberal arts, svobodná umění, a který vlastně fungoval i v Československu do války. Do druhé světové války se studovala kromě lékařské a právnické fakulty fakulta filozofická nebo přírodovědecká, ale ne jednotlivé obory. To neexistovalo. Tehdy jenom ten student věděl, že když chce skončit učitelskou zkouškou ze zeměpisu a dějepisu, musí si vybrat některé povinné předměty, aby pak obstál u té státní zkoušky. A když chtěl skončit doktorátem a stát se vědcem, tak věděl, že musí zase zapisovat některé semináře. Ale vlastně se na začátku nerozhodoval, že studuje zeměpis a dějepis. On vlastně přišel na tu fakultu a teprve postupně si vybíral. Tuhle tradici mají anglosaské země zachovány. A vlastně to je část vzdělávacího systému, která vlastně umožňuje to, že si ten člověk teprve v průběhu toho studia rozhodne, pro co má dispozice. A není to postaveno na nějakém testování před vstupem na univerzitu. A to je něco, co si myslím, že by se měly české univerzity snažit aspoň do jisté míry znovu otevřít. Že to škatulkování těch lidí do těch studijních oborů hned na začátku produkuje část toho neštěstí. Že to kurikulum by mělo být flexibilnější. A také aspoň na naší univerzitě se snažíme využít změn ve vysokoškolském zákoně a snažíme se otevřít mnohem šířeji to, čemu se někdy říkává dvouoborové studium, což funguje zcela běžně třeba v Německu nebo v anglosaské oblasti, kde tomu říkají major a minor, hlavní obor a vedlejší obor. Je zcela běžné, že lidé studují třeba matematiku a k tomu si vezmou kus germanistiky, ten minor. Že si vlastně vytvářejí, nebo z ekonomie, že si vytvářejí takové mezioborové kompetence, které jim pak umožní lépe obstát na trhu práce.